nyní předávám slovo paní Julii Karlovské, která nám přečte poselství Českého svazu bojovníků za svobodu. Vážení přátelé, dnešnímu tématu se rovněž vyjadřují naši přátelé Českého svazu bojovníků za svobodu z Brna a z Plzně. Mám tlumočit vřelé pozdravy a popřát úspěch našemu setkání. Dovolte, abych zde přednesla jejich názory, stanoviska k současnému dění v naší společnosti. Jak je dnes mezi médií prezentována svoboda slova a projevu? Je ČT opravdu televizí našeho národa? Ne! Český svaz bojovníků za svobodu. Jeho název by měl být odkazem mladé generace do budoucnosti. Je bojem za mír, pravdu, svobodu a vlast. Naši vlastenci padli v boji za mír na válečném poli. Jim patří poděkování. Oni obětovali to nejdražší, své životy, aby budoucí generace mohly žít lépe. Nezapomínejme a dívejme se do minulosti. Žijme přítomnosti, připraveni na budoucnost. Víme, že se vždy najde někdo, kdo bude zkreslovat historii, pravdu a fakta. Ve smyslu, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Zpěváků se našlo dost, ale jejich písně zní falešně. Otázkou je proč. Občané žijící v demokratické společnosti mají právo poukazovat na živé výmysly, fabulace a nepravdy, které jsou nám tady předhazovány Českou televizí. Najde se mnoho otázek na citlivá témata. Proč podlézá naše vláda landsmanšaftu? Proč nechutná kritika na adresu pana Štěcha a pana Vodičky při pětní akci památníku v Terezíně? Oni řekli jen pravdu. Z vlastenců, patriotů se stávají fašisté, rasisté, xenofobové. Proč? Proč média nespomínají naše hrdiny? Český národ je mírumilovný. On si nevymyslel válečné zločiny. On jen statečně bojoval na straně pravdy a práva. V listech národního osvobození z 25.5.2016, a tady se chci zmínit o té cenzuře, je až na druhé straně citováno prohlášení Ústředního výboru Českého svazu bojovníků za svobodu ve stručnosti. Vláda České republiky se uchyluje od zásad prezidenta Beneše. Jasné a stručné. Jde o prolomení dekretu. Mnohé okresní organizace Českého svazu bojovníků za svobodu se potýkají s nedostatkem prostředků na vybudování pietních míst, pomníčku padlým hrdinům války. Mnohdy jsou jejich zástupci stavěny do nedůstojné pozice. Nemohou žouřit si, co je tíží, z obav, že by mohli přijít o příspěvky k státu. Hanba! Z časových důvodů se musím ve stručnosti okrajově zmínit otázce vysídlení brněnských Němců koncem května 1945. Při tom vysídlení došlo k úmrtí několika pochodujících Němců, ale bylo to tím, že byli nemocní a zemřeli na úplavici. Po osvobození bylo vyvedení Němců v Brně považováno za největší národní zločin v Československu. Proč? Dodnes je přirovnáván k pochodům smrti. A tak opakovaná lež se stala skutečností. Vysídlení vzniklo pod tlakem české veřejnosti. Některé organizační nedostatky byly posléze německou stranou zveličovány a zkreslovány. Z těchto postojů se pak odrazilo chování Čechů k Němcům. Materiál šířený o pohořeleckém pochodu smrti, uváděný našimi médii, byl od jeho vzniku připravován proti odvětě. Proč? Ta v současnosti sklízí své ovoce. Z neznalosti prostředí, skutečných událostí, především od našich současných politiků. Brně nezapomněli na rok 39, kdy sfanatizovaný dav 6000 brněnských Němců šel vítat Wehrmacht. Ozbrojen dýkami, tyčemi, boxery,
zastrašoval každého, kdo se jim postavil do cesty. Byli zapalovány stohy slámy, pákali se jiné apokalyptické scény, drtící české sebevědomí. S takovými spoluobčany se občané Brna v jednom státě již nehodlali do budoucna smířit a ani nemohli. Nelze opomenout, že valná část těchto Němců tvořila střední třídu brněnské společnosti. Zatímco lidé po vybombardování měli prostě nouzi obydlení, tak oni vlastnili luxusní byty po židech, kteří skončili v koncentračních táborech. Celý průběh pohořeleckého pochodu je řádně zdokumentován, včetně počasí. Přesto je líčen v nejvýhodnějších barvách. Pro vysídlenecké organizace sloužil jako materiál pro budoucí revanšistické záměry. Je škoda, že negativních článků o nelidském zacházení Čechů s Němci bylo v rámci cyklu Zabíjení po Česku napsáno až dost. Ale obhájova z české strany se na stránky našich tiskovin nikdy nedostala. O to není zájem, o tu pravdu, tu nechce nikdo vidět. Z příspěvku pana inženýra Karla Medvídka, Praha, Národní osvobození z 25.5. Seminář pod neprůhledným rouchem. Seminář na téma mýty o Rusku za účasti významných osobností, jako jsou páni Petránek, Krejčí, Zbořil a další. Zajímavé téma. ČT nezařadila do zpravodajství ani zmínku a o přímém přenosu ani nemluvě. Veřejně právní médium se zřeklo práva na včasné a pravdivé informace. Patrně by tato informace nezapadala do formátu blížícího se propagandě, jejímž jádrem je přesvědčit nás o vysokém nebezpečí pro náš stát, které nám hrozí z východu. Že naše média neustále ochuzují o relevantní informace z domácích i zahraničních zdrojů, nás nepřekvapuje. A aktuálně ještě bych chtěla zmínit z CZ 6.5. z příspěvku paní Judr Jany Hamplové. Tato společnost degeneruje tím, že podporuje lumpy, kašle na budoucí generace, podporuje neschopné a trestá pracovité, nechá živořit své občany, posílá 100 miliony pro lidi, kteří se rozhodli nelegálně překročit evropské hranice. Jak je možné, že v zemi dostávají vězni kvalitnější stravu než maminky po porodu v porodnicích? My potřebujeme, aby tato republika dostala rozum a začala podporovat rodiny s dětmi. V dětech je naše budoucnost. Zdaní musíme živit neschopné a všeho schopné. A závěr mi dovolte. Karel Čapek řekl, hloupost, lež se nemá chápat ani tolerovat, nýbrž vyvracet. A proto tu taky dneska jsme. Děkuji za pozornost. Díky. Ještě prosím vás, máme tady takový technický požadavek od našich sympatizantů tady za těmi okny. Že jsme moc hluční, ne? Že nám špatně rozumí. Takže já tu mám, rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Takže bychom to dali třikrát ještě jednou. Jo? Takže připravte se. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Skvělý, děkuji.